Slávia se případnou výhrou ve vršovickém derby mohla vyhoupnout před Spartu do čela ligové tabulky. Proti sveřepým Klokanům ale sešívané nečekala žádná lehká šichta. Jednou z mála pološancí v úvodu byla střela Tomiče, který si se běhl z pravé strany a vypálil levačkou. Slavistický pravý bek se ve 20. minutě dostal po rohu k odraženému míči, který mu na střelu připravil Oskar, a opřel se do balonu tak parádně, že jeho nechytatelná pomelice skončila až za jedličkou. 1-0 pro hosty. Pakokbu vyslal dlouhatánský míč na Chytila, který si dobře převzal balon a pálil do boční sítě. Hned potom Tyžany vybojoval míč na Křepkovi, narazil si se za Fejrisem, ten se procpal až před jedličku, ale do sítě nedostal míč ani on, ani Jurečka z dorážky. Po půl hodině hry byla k vidění dost neuvěřitelná minela. Chytil si po přerušení kvůli dýmovnicím, vypracoval skvělou šanci, když se Křapkovi nepovedla zpětná přihrávka. Jenže slavistický útočník pod relativně nulovým tlakem netrefil prázdnou bránu. Pak Smrš po krásné kombinaci z levé strany nachystal palebnou pozici pro Jánoše. Mandous vytáhl výborný zákrok. A Bohemka zahrozila ještě jednou. Po Hálově centru Kvistl zakončoval pravou. Mandousův dobrý zásah zase zachránil Slávii. Hned po přestávce si provod se běhl z levé strany a vypálil mimo tři tyče. V bojovném zápase se klasicky spíš přerušovalo, a to taky po bolestivé srážce Puškáče s Obubuem. Domácí hráč musel na nosítka. Slávia kontrolovala hru, předvedla hezkou kombinaci z pravé strany. Chytil dostal skvělý míč od Zafejryse, ale netrefil bránu. Jenom o minutu později Vondra napálil balon přímo do Chytila, který tentokrát nabídnutou šancí nepohrdl a o co větší hrubku předvedl před poločasem, o to suverénněji s přehledem zakončil za jedličku a zvýšil na 2-0 pro Slávii. Bohemians moc šancí neměli. Jedním z mála náznaků byl dlouhý centr na Matouška, který hlavičkoval nad bránu. Pak Jurásek nasadil Kvistlovi efektní jesle na provoda, který před bránou hledal Oskara, ale ten byl v offsidu. V nastavení se ještě Slávia hnala za další trefou. Bořilova rána byla zblokována, Oskar se opřel do míče a jedlička vytáhl na roh. A to už bylo ze zápasu všechno. Sešívaní docela v poklidu vybojovali výhru 2-0 a vyhoupli se na první místo. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 6. Nejlepším hráčem vyhlásil Christose Zafejryse, ten dostal 7.